zbaštil. Cíkolka. No to je? Lubiček. Když tam tady nechoď do toho bordelu. Nebo se ona bude brát s tím bordelem a to nemám ráda. Já natáčím. Maxiku. Kuk. No čau. No jasně. No počkej. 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 Chlape. No co? Co? Budeš se rozčilovat? No hop. Děj hop. Jo. Jsi mazlík. Jsi mazlík. Patinku dej. Patinku mi dej. No co to děláš? Opatrně. Opatrně. Všaku. No jasný.